Volkswagen vám nabízí ty nejnovější technologie. Adaptivní tempomat ACC se systémem Front Assist, který drží bezpečnou vzdálenost od vozidla před vámi. Lane Assist, který udržuje vaše auto ve zvoleném jízdním pruhu. Park Assist, který najde volné místo a sám bezchybně zaparkuje. Technologie pro skutečný život. Volkswagen. Das Auto. V roce 2020